Dobrý den, vážení diváci Kuchyně Lidlu. V dnešním receptu si společně připravíme květákové placičky s curry a bylinkovým salátem. Začneme tím, že si připravíme těsto na placičky. Já už tady mám rozsekan květák, je to syrový květák. Můžete použít takový ten kuchyňský sekáček, anebo ho můžete nasekat jednoduše nožem. Nepoužívejte ty košťály si nechte třeba na polévku. Postupně budeme přidávat vejce, vařenou kinou, strouhaný sýr. Já jsem použil sýr s modrou plísní, je to víceméně na vás, který použijete. Tady ten je víc takový aromatický. Sekanou bazalku, žitnou mouku, curry a lahutkovou cibulku. Všechno dobře promícháme. Trochu pepře. Osolíme. A z takhle připravené směsi připravíme placičky, které opékáme na olivovém oleji. Rozehřívám pánvičku. Olivový olej. Můžete samozřejmě použít například i přepuštěné máslo nebo běžný rostlinný olej. A z té hmoty přímo takhle do pánvičky dávám to těsto a smažím ty placičky. Co se týká toho květáku, tak je dobré ho mít opravdu najemno, anebo aspoň třeba půlku toho květáku rozsekat v kuchyňském robotu nebo kutru najemno, aby vám to těsto dobře pojilo. Opékáme s obou stran hezky do zlatova. Květákové placičky máme již hotové, necháváme tady okapat na kuchyňské utěrce a teď si rychle připravíme salát. Salát to je taková volná disciplína. Já mám dneska připraven řapíkatý celer, řetvičky, mám tady nač z toho řapíkatého celeru, trochu trhané petrželky, lahutkovou cibulku, zamíchám to dohromady, mám tady připravenou zálivku z oleje, citrónu, soli a pepře. Placičky pokládám na talíř. Podle velikosti si udělám tu porci, jaká se mi bude hodit, ale nicméně je to hlavní chod, takže jich tam dám trochu víc. Přidám také zakysanou smetanu. Doprostřed talíře přijde náš salát a nakonec ten dressing. Ten dám na ten salát a klidně můžeme i takhle trošku přes ten celý talíř. Jídlo máme hotové. Já myslím, že tady ten pokrm je krásný důkaz toho, že to nemusí být vždy maso. Velice chutný pokrm, který i zasytí. Děkuji za pozornost, mějte se krásně a přeju vám dobrou chuť. Chcete se naučit další kuchařské techniky? Sledujte Kulinářskou akademii Lidlu. Každý týden přidáváme nové návody.